Hledá se mis švestkové dráhy. Začalo tak klání o první železniční mis. Společnost AŽD, která vlastní švestkovou dráhu, vyhlásila první ročník soutěže mis švestková dráha. Do soutěže se přihlásilo více než 200 dívek a žen. Do finále pak postoupí 12 z nich. My vlastně celý ten projekt Švestkové dráhy a spolupráce s Ústeckým krajem a spolupráce s regionem nebo posilování toho regionu je vlastně taková naše zásadní úkol nebo zásadní věc a děláme proto všechno to. Asi vidíte nejenom dráhu samotnou, ale teď děláme spousta akcí pro děti, pro dospělé. A pořád jsme nevěděli, jak uchopit trochu tu mladou generaci, že to není jenom o internetu, vlaku a o nějakých sociálních sítích, ale tak jsme si řekli, že si uděláme mis. Bylo to takové rozhodnutí spontánní, kdy teda byly velké diskuze, kolik se vůbec přihlásí a nepřihlásí, jestli to nebude v současné době bráno třeba nějak zase jinak. Ale byli jsme neskutečně překvapeni, protože se přihlásilo více jak 200 dívek vlastně z okolí Mostecka, Lovosicka, Litoměřicka. A vlastně z těch 200 dívek se vybralo 70, asi kolem 70 dívek na dvě teda semifinále. To proběhlo včera v Mostě a dneska teda tady v kulturním domě v Litoměřicích. Bude vybráno teda 15, 12 plus 3 náhradnice do finálového večera, který proběhne 20. května tady na hradě za účasti velké poroty, kde kromě misek slečny Brušové a slečny Gudel Denisy bude ještě pan hejtman, který přislíbil účast do velké poroty a tam teda vybereme z těch 15, respektive 12 dívek 3 a uvidíme, co s nima dál, jestli půjdeme do třeba nějakého kalendáře speciálního švestkové dráhy s těmi s finalistkami, co ještě uděláme dál. Ale je to pro nás velké překvapení. Ještě větší překvapení je filozofie těch uchazeček, že to vůbec není o penězích, nebo u drtivé většiny to vůbec není o penězích, ale je to o zkušenostech, o tom, aby si něco užili. Prostě ukázalo nám to, že to cílení té mladé generace není ani tak o penězích, ale jako užít si ten život, užít si nějaké nové zkušenosti. Prostě je to to, co nás překvapilo. Takže si myslíme, že jsme udělali dobrou věc a že vidíme to, jak ta i cestující veřejnost na to reaguje veskrze pozitivně. Takže jsme něco udělali pro lidi. Já jsem favoritku neměl, musím říct, ale snažil jsem se, aby to šlo více k těm, řekl bych, teď možná to slovo použiju špatně, normálním lidem, obyčejným normálním, když nikdo není obyčejný, každý je vždycky v něčem mimořádný, ale aby to bylo o tom, řekl bych, o tom běžném životě, aby to bylo výběr z lidí, kteří se pohybují v takovém běžném životě s tím vlakem. Takže tam jsem to tlačil, bylo sam se vidět, že to bylo dost obtížné, ale snažil jsem se prosazovat i ty adeptky, které nejsou ve své podstatě typickými jako modelkami nebo miskami, ale mají třeba něco jiného v sobě. Já jsem soutěžila v roce 2002, to znamená, je to 21 let dozadu. Úžasná zkušenost. Změnil se mi v podstatě život během večera, moc ráda na to vzpomínám, protože jsou to zkušenosti, které jsou nepřenosné. Mis České republiky je fenomén a vždycky to tak bude a zůstane to tak a změnilo mi to život. Takže já jsem ráda, že jsem se tehdy to zúčastnila mis a v podstatě mám jenom krásné vzpomínky. Co vy a železnice, dráha? Tak já jsem vlastně celou střední školu dojížděla do Liberce, protože já jsem studovala hotelovou školu, takže já mám velmi kladný vztah k drahám a využívám je i dodnes, protože když jezdím třeba na Moravu, tak tady jednička je taková nevyspětatelná a v tom vlaku je to pro mě jednodušší. Můžu pracovat, jsem na internetu, a takže vlaky jsou pro mě opravdu zásadní, protože si v nich odpočinu. A jak říkám, tady jednička je opravdu nevyspytatelná, takže pro mě relax. Tak já bych se zeptal ještě, jestli jste byla překvapená účastí těch adeptek na mis tady švestkové dráhy? Víte co, tam je strašně úžasná jedna věc. Všechny ty dívky, které vlastně přijdou na ten casting, získají 2000 korun, což je úžasná jako odměna. A další věc, ta vítězka
má odměnu 100 000 korun. To je taky úžasná motivace pro tu mladou slečnu. Takže vlastně nejsem překvapená takovouto účastí velkou. Tak já vláčky miluju, je to moje srdcová záležitost, pro mě je to vždycky forma relaxu, uvolnění se, kochání se okolní krajinou. To je švestková dráha pro mě určitě krásné spojení. Byla jsem překvapená, byla jsem mile překvapená, ať už velkou účastí, tak věkovým rozpětím. Byly tady mladionké holky od 17 let až po ženy, kolikrát i maminky do věku 35 let. Takže opravdu to rozpětí bylo velké, holky a ženy byly rozmanité, takže pro nás to rozhodně nebyla nuda, ale zároveň to byl velmi těžký výběr. A poslední otázka, byla jste v porotě, měla jste nějakou favoritku, kterou byste, nemusíme teda jmenovat přímo, ale kterou byste třeba ráda viděla? Můžu jmenovitě teda, jestli to nevadí. Moje favoritka je Julie Hojdyšová, kterou znám teda už z nějakých předchozích spoluprácí. Myslím si, že to byla největší profesionálka a věřím, že se uvidíme ve finále. Ale samozřejmě těch dívek a žen, které se mi moc líbily, bylo více a to vybírání bylo fakt těžký dneska. Ne, že ne. To nejsložitější nás teprve čeká, to znamená vybrat z semifinalistek, vybrat děvčata, která postoupí do toho hlavního večera, tedy do finále. Budeme tedy vybírat asi ze 70 dívek 15 finalistek, respektive 12 plus 3 náhradnice a určitě to nebude nic jednoduchého. Vy sám měl jste nějakou favoritku? Určitě mám několik favoritek. Ale není to jenom o mně, opět zasedne odborná porota a budeme se radit a skutečně rozhodneme podle všech těch kritérií, které byly nastaveny už na začátku soutěže. Pro agenturu JV Prezon Zavraný, Litoměřice.